Ahoj děti, podíváme se na stranu 49, je nadepsána zlomky. Podíváme se na úvodní žlutý rámeček a tady se přepomeneme něco o zapisování zlomků. Tak tady je zlomek, zlomek. Zlomek se skládá v uprostřed z čáry, které říkáme zlomková čára. Nad zlomkovou čárou je číslo, které nazýváme čitatel pod slomkovou čárou číslo, které nazýváme jmenovatel. Co nám čitatel a jmenovatel říkají? Tady je celek v podobě kruhu, který je rozdělen na 1, 2, 3, 4, 5, 6 stejných. Opakují stejných částí. A to nám říká jmenovatel. Ten nám udává, na kolik částí stejných je ten celek rozdělen kolik je zabarveno částí stejných, to nám říká čitatel. Takže dvě části ze šesti. Dvě části ze šesti. Dvě šestiny. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Šest částí, budeme mluvit o šestinách, a zabarvené jsou jeden, dva, tři. Tři části ze šesti. Tři šestiny. Čtyři šestiny, čtyři části, ze šesti. Pět šestin, pět částí zabarvených z šesti možných. Rozumíme? Já si myslím, že ano, na tomhle není nic těžkého. Díváme se do prvního cvičení, čteme zadání. Vyjádřete zlomkem, jaká část celku je vybarvena. vybarvena. Tak se podíváme, na kolik stejných částí je rozdělen tento celek v podobě kruhu. 1, 2, 3. Budeme mluvit o třetinách. Vybarvené jsou 1, 2, 2. Dvě části ze tří čteme dvě třetiny. Mluvíme o třetinách. Tento kruh je 1, 2, 3 č... na rozdělen na čtyři stejné části, čili na čtvrtiny. Zabarvené 1, 2, 3, tři části ze čtyř, tři čtvrtiny. Tady celek nemusí mít podobu kruhu, ale i obdélníku, ale ten celek musí být rozdělen na stejné části, těch stejných částí v podobě asi čtvrcu. Vypadá to je šest, takže budeme mluvit o šestinách opět a zabarvené jsou tři. Tři šestiny. Tak, tady se podívejte, to je jednoduché. Kolik částí a kolik zabarvených? jedna část ze dvou, ale takhle to nečteme, ten zlomek, jedna polovina. Tady, chvíli, počkám, kolik částí z kolika? Jedna část ze čtyř, jedna čtvrtina čteme. Tady ten celek je velice zvláštní, má pět částí, že jo? A dvě jsou zabarvené, takže zabarvená je, jsou nebo jsou vlastně dvě pětiny. Pro jistotu řešení. Výborně. No, takže jsme si zopakovali zapisování a čtení jednoduchých zlomků.